Lehněte si co nejpohodlněji, aby vás nic nerušilo ani netísnilo. Zavřete oči. Ruce leží smírně ohnutými lokty podél těla, těla se však nedotýkají. Dlaně jsou obráceny k zemi, nohy jsou natažené, špičky mírně poklesávají směrem od sebe. Uvědomujete si svou polohu a snažíte se vnímat uvolnění. Náhodně doléhající zvuky vás nebudou rušit, spíše naopak, jako by posilovali vaši schopnost uvolnit se. Příjemná hudba vám pomůže odpoutat se od náhodných myšlenek a kdyby se přece jen nějaké vynořily, nevadí. Jak přišli, tak zase odejdou. Všechno má svůj čas. Nyní je čas k odpočinku, uvolnění, spánku. Napětí, nejistota a všechny nepříjemné pocity vymizí, když zaměříte pozornost na přítomnost, když dovolíte, aby vás plně zaujala následující slova a odevzdáte se zaznívajícím tónům a hudbě. Odpočinek a uklidnění jsou pro vás teď jedinou důležitou věcí. Duševní a tělesné uvolnění bude úspěšné, když dokážete, teď když odpočíváte, odpoutat se alespoň na chvíli od svých starostí, bolesti, pocitů nejistoty a obav. V této chvíli je nejrozumnější a nejúčelnější zapomenout na všechny problémy a odevzdat se příjemnému zážitku z klidu a pohody. V naší blízkosti je vždy něco, co je dobré a krásné. Je to dobrý člověk, modrá obloha, pěkný den, vzpomínka na dobrého přítele,
nebo nedělní pohoda v kruhu nejbližších. Může to však být i umění, obraz, na který se díváme, nebo pocit volnosti a vznešenosti, který se nás zmocňuje při poslechu vzácné melodie. K tomu, abychom tuto krásu kolem sebe dokázali vnímat, objevovat, není zapotřebí žádné zvláštní schopnosti. Je třeba si jen pro ní najít chvíli času, podat se jí s pocitem bezstarostně si hrajícího dítěte, schopného vychutnávat radost z přítomnosti a drobných maličkostí. Pro náš účel postačí, když se pokusíte zaměřit svou pozornost na nejobyčejnější, zcela prozaickou funkci těla, na dýchání. Když se pokusíte objevit v něm instinktivní, obdivuhodný mechanismus, bez kterého náš život není možný. Tento pocit, pro některé z vás možná neobvyklý zážitek, může vyvolat potřebu nového poznání, potřebu zvýšené úcty k životu i k vlastnímu tělu, k účelnosti a harmonii všech jeho složek a funkcí. Dýcháte zvolna, uvolněně, zcela nenásilně. Vaše klidné dýchání, tiché, pravidelné, je předpokladem dalšího správného postupu. Vdechujete a vydechujete jen nosem. Zvolna a plynule. Nadechněte se nyní o něco hlouběji a pomaleji než obvykle, tak aby se vám při vdechnutí zvedaly břišní svaly. Dech je tichý, přirozený, a stejně jistý a uvolněný je i váš výdech. Začínáte pociťovat příjemné uvolnění břišních svalů a vnitřních orgánů. Vydechujete a uvolňujete se stále více a více. Vydechujete a uvolňujete se. S každým výdechem se více a více uvolňují svaly v obličeji, v rukou a v nohou. Roste pocit tělesné pohody a pozorujete příjemné uvolnění i kolem žaludku a srdce. Dýcháte pomalu, pravidelně a cítíte, že tísnivé pocity pocházející z těchto orgánů ustupují, rozplývají se. Prožíváte jen svou přítomnou tělesnou existenci, zážitek vlastního těla, které se během relaxace stává samo o sobě zdrojem příjemného pocitu pohody.
stále více se odpoutáváte od rušivých zážitků posledních dní i od očekávání událostí dne následujícího a odevzdáte se znějící hudbě a slovům s příjemným pocitem jistoty a bezpečí. Nyní se můžete pokusit připojit k příjemným pocitům představu letní, sluncem prohřáté krajiny, která je vám blízká, s řekou, stromy a sitou zelení kolem. Vaše představa nemusí být zcela realistická, ale je vám taková blízká, že máte dojem, jakoby vás pohodou a klidem, který vyzařuje, do sebe přímo vtahovala. Společně se pokusíme ještě více rozvinout vaše uvolnění a prohloubit váš odpočinek. Se šířícím se pocitem uvolnění vám těžknou ruce a nohy. Tento přirozený jev se pokusíme nyní zvýraznit zaměřením pozornosti na pocit tíhy v rukou. Nejdříve zjistíte pocit tíhy v jedné ruce, praváci v pravé, leváci v levé ruce. Zpočátku bude možná tento pocit slabý. Soustředujete se však na něj a pozorujete, že je stále výraznější. Těžkne vám rameno, potom loket, dlaně. Vnitřním hlasem si říkáte sami pro sebe. Moje pravá ruka je těžká. Moje pravá ruka je těžká. Ruka je stále těžší a těžší. Pocit tíhy v pravé ruce. Tíha v pravé ruce. Postupně stejně stěžkne i vaše druhá ruka. Obě ruce jsou těžké. Máte těžká ramena, lokty, obě dlaně. Zároveň zjišťujete, že se pocit tíhy šíří do obou nohou. Cítíte, jak vám i nohy postupně těžknou. Nejprve stehna, potom kolena, lýtka, prsty, obě chodidla. Pocit tíhy v obou nohou. Ruce a nohy jsou těžké, těžké, jako by byly z olova,
jako by se vlastní vahou hlouběji ponorovali do lůžka, na kterém ležíte. Celé vaše tělo je uvolněné a těžké. Těžké. Pocit tíhy v celém těle. Teď se na chvíli ještě jednou vrátíme k příjemné představě letní, sluncem vyhřáté krajiny s loukou, na které odpočíváme a tiše posloucháme letní šum přírody. K příjemným pocitům můžete připojit představu letního poledne a slunce, jehož paprsky si pohrávají na povrchu vašeho těla a ohřívají ho zvenku i zevnitř. Ležíte klidně, vaše tělo je těžké a teplé, uvolněné, jako by se při každém nadechnutí šířilo teplo z vašeho nitra do rukou, při každém nadechnutí nejdříve do ramen, potom do loktů, až do dlaní. Cítíte teplo. Příjemné teplo v obou rukou. Obě ruce jsou teplé. Příjemné teplo vám při výdechu proudí do obou nohou. Pozorujete, že obě vaše nohy jsou teplé. Stehna, kolena, lýtka, obě chodidla jsou teplá. Pocit tepla v obou nohou. Teplo se rozlévá po celém těle. Zevnitř i zvenčí. Teplo v celém těle. Celé tělo je teplé. Příjemný pocit tíhy a tepla v celém těle. Ležíte klidně, vaše tělo je těžké a teplé. Teplá tíha v celém těle. Teplá tíha v celém těle.
Cítíte uvolnění svalů rukou, nohou, trupu. Uvolněné jsou všechny svaly na krku i na tváři. Víčka jsou klidná, těžká a malátná, ospalá, ospalá. Postupně se stále více uvolňujete. Každým výdechem váš klid roste, jako by se vlny zotavujícího uvolnění s každým výdechem rozlévali jedna za druhou po celém těle. Dýcháte klidným a pravidelným dechem. Cítíte, jak vám břicho pravidelně klesá a stoupá. Klesá a stoupá. Vydechujete a uvolňujete se. Vydechujete a uvolňujete se. Stále více a více. Soustředujete se na myšlenku. Mé dýchání je úplně klidné. Úplně klidné. Sledujete ho, ale neovlivňujete. Sledujete, jak příjemně se vám dýchá. Pokaždé, když vydechnete, cítíte, že se ponořujete do hlubokého a příjemného pocitu uvolnění, hlouběji a hlouběji. Hlouběji a hlouběji do klidného, krásného stavu úplného odpoutání se od všeho. Čím hlouběji se ponořujete, tím výrazněji to cítíte. Nyní pokračujte sami dál. Ponoříte se co nejhlouběji. Cítíte hluboký klid. Začíná se vás zmocňovat příjemná ospalost a malátnost. Vaše tělo je těžké, příjemně prohřáté, uvolněné.
Všechny vaše svaly jsou měkké a vláčné. Víčka jsou těžká, těžká a ospalá. Začínáte se cítit stále ospalejší a ospalejší. Skoro úplně se poddáváte dřímotám. Po každém výdechu se poddáváte ospalosti, příjemné ospalosti. Odpoutali jste se od všeho, co by vás rušilo, co vás zneklidňovalo. Cítíte pohodu a úplný klid. Ospalost. Ospalost. Spánek. Příjemný. Blahodárný spánek. Stále více se ponořujete do hlubokého, klidného a zotavujícího spánku. Stále více a více. Usínáte. Usínáte. Za malou chvíli budete spát klidně a hluboce po celou noc. Jako byste se oddávali hlubokému spánku a příjemným snům. Pokud je třeba vypnout magnetofon, proberete se ještě za malou chvíli z polospánku natolik, abyste jej mohli vypnout. Pak se znovu pohodlně uložíte a pohroužíte se již nerušeně do hlubokého a klidného spánku, do příjemných snů. Ráno se probudíte svěží, v dobré náladě, budete v dobré tělesné i duševní formě. Budete cítit dobrou pohodu, svěžest a chuť k vynakládání sil. Pokud je třeba vypnout magnetofon, vypněte jej nyní a pak již spěte. Příjemně a dobře spěte.